Číslo s Melandros s Milanem Zatloukalem jako další do boxu, s desítkou Biriatu s Jiřím Chaloupkou. Zbývají jedenáctka Politikum s Adamem Florianem a devítka Show Power s Tomášem Lukáškem. Show Power v boxech, poslední zbývá Politikum, číslo 11. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl pátý dostih dnešního programu 21. Tatersall Smile, cena první kategorie na 1600 metrů startován. Mr. Hollow a Jerson měli nejrychlejší start, nicméně teď už se tam změšku velmi ostře posouvá Show Power, který přebírá vedoucí pozici od Mr. Hollow. Na třetí pozici znějšku pak následuje Politikum, čtvrtý je tam Jerson, na páté pozici spolu s ním Melandros, šestý následuje Mr. Dreamer, dále sedmý Manhattan, na osmé pozici je tam potom v zadní části pole Biriatu, na deváté následuje Zabijak a pole uzavírá Šarpantí. Kilometr do cíle, aktéři nabíhají do lahovického oblouku za vedení Show Powera. V jehož sedle jockey Tomáš Lukášek nasadil ostré tempo, jediný, kdo se ho drží, je Politikum na druhé pozici. Dále pak následuje se třemi délkami odstupu na třetí průběžné pozici Mr. Hollow. Aktéři v polovině dostihu i lahovického oblouku. 800 metrů do cíle, v čele stále Show Power před Politikum, na třetí pozici Mr. Hollow. Na čtvrtou se posouvá Melandros, pátý je tam potom Jerson, který drží pod Václavem Janáčkem vnitřní stopu. Na šesté pozici točí do finiše Mr. Dreamer. Aktéři v koncovce posledních 500 metrů, stále Show Power a Politikum na prvních dvou pozicích. Jerson na třetí pozici, ale středem dráhy se teď snaží Melandros, dále zvnějšku Biriatu. Dále za ním Mr. Dreamer. Politikum převzal vedení posledních 200 metrů do cíle. Politikum je v čele, ale útočí Šarpanti a útočí znějšku Biriatu. Politikum se stále snaží držet vedoucí pozici 100 metrů před cílem. Je tu ale útok Šarpantiera s Petrem Foretem a Šarpantier překvapivě vítězí. Šarpantier první, Politikum druhý, třetí Jerson, čtvrtý Biriatu a pátý buď Manhattan nebo Mr. Dreamer. Viděli jsme pátý dostih dnešního programu 21. Tatersall Smile a první velké překvapení dnešního dne, protože zatím neoficiálně vítězem tohoto dostihu kůň číslo 5 Šarpantí, čtyřletý hnědák stáje Joli, sedle s jockeyem Petrem Foretem. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech cíli pátého dostihu. První místo číslo 5 Šarpantí, druhé místo číslo 11 Politikum, třetí místo číslo 2 Jerson, čtvrté místo číslo 10 Biriatu a páté místo číslo 6 Mr. Dreamer. Prosím pozor, koně číslo 5 Šarpantí a 10 Biriatu byly vybráni k antidopingové kontrole. Ještě jednou opakuji, koně číslo 5 Šarpantí a 10 Biriatu na dopingovou kontrolu.